Dopoledne v muzeu Jana Amose Komenského v Uherském Brodě patřilo především dětem. Ty se bavili hned na několika stanovištích. Druhý ročník akce byl zaměřený kromě vědy a zábavy také na prevenci a zdraví. Cílem jaksi bylo propojit i ten Komenského ideál jakési duševní rovnováhy, vzdělanosti a zdraví. Jo, to, co třeba ve starém Řecku bylo nazývané kalokagatia. Takže jsme ten program připravili tak, aby tady ty děcka si mohli projít expozice, měli výklad, měli tady ukázky Ikvelandie, ale mohli si tady třeba zkousit třeba i ten aquazorbing nebo případně fotbal pod vedením Antonína Panenky a podobně. Starší návštěvníci měli možnost vyšetřit si mateřská znamenka nebo zjistit, jak jsou na tom s množstvím tuku v těle. Děti zase nejvíce lákalo malování na obličej, fotokoutek, překážková dráha nebo chemická show v atriu muzea. Ta představila několik pokusných výbuchů pomocí modré skalice nebo tekutého dusíku. Malí chemici, kteří se měli možnost zapojit, byli předem informováni, aby tyto pokusy nedělali doma. Prý je mnohem lepší jít ke kamarádovi. Suroviny na další z experimentů totiž není problém sehnat. Smíchá se technický líh s peroxidem vodíku v poměru půl na půl v nějaké nádobě, která je pokud možno nehořlavá a taky, aby nepraskla, takže ne třeba sklo. Pak se to zapálí, je tam líh, bude to hořet, no a nasype se tam chlorid sodný a modrá skalice, jedna a jedna lžička. Pak už se člověk jenom dívá. Na různý místa a uteč! Děti si akci opravdu užili a tím se také potvrdilo, že nejlepší je škola hrou. Další program chystá muzeum 28. září na Den české státnosti, kdy je vstup do expozic zdarma.